Neděle. Tak si vyfasovala Technotronic. Já jsem vlastně z toho úplně nadšená. Jakože já ti vůbec nezávidím, jako. Ty budeš poslední, hámo. Já myslím, že si věří. Tohle to je ta tvoje přirozenost. Já jsem z toho celá rozžavená. Se tě moc nepustím, nechoď mi neřekni, s kým to budu zpívat. To už musíte vědět. Kde je ta moje? Těšte se, o překvapení nebude nouze, když tvoje tvář má známý hlas. V neděli večer na Nově.